V dnešním videu tady máme challenge v EA FC 24 proti Matisovi, ve který se bude jednat o tom, kdo dál dotáhne anglický Newcastle za jednu sezónu. Teď vám řeknu pravidla, podle kterých se tahle hra bude řídit. Kdo bude na lepším umístění v anglický Premier League, bude mít bod. Kdo se líp umístí v FA Cupu, bude mít bod, a to stejně i v Carabao Cupu a Lize mistrů. Pokud ještě k tomu jeden z Newcastlů nějakou tuhle soutěž vyhraje, bude mít bod navíc. No a my už pojďme na to. První jde Matis. Takže základní sestava v bránce Pop, pravý obránce Kieran Trippier, kapitán. Ve středu obrany bude Shore a Botman, nalevo bude Barn. Ve střední záloze bude Joelinton, Tonali a Gimareš. Na pravý křídle je Almiron, na levo Barnes a na hrotu Isak. Změny, které bych chtěl provést, bude levý obránce a hrotový útočník, možná střední záložník a možná i stopér. A je to tady. Naš první posilou se stává levý obránce Grivaldo. Má 84 rating a spoluhráči už ho tady jdou přivítat. Koupil jsem ho za 50,9 milionů. Na přestupovou listinu jsem dal Calluma Wilsona, Dana Barna, Lorise Kariuse, Harveyho Barnese, Eliota Andersona a Tina Livramenta. Uvidíme, jestli někoho z nich dokážeme prodat. No a je tady první odchod. Je to Longstaff, kterého se mi podařilo prodat za 7 milionů euro. Loučí se s námi, je tady další odchod a podle všeho je to 31letý Callum Wilson, který odejde z našeho týmu. Už tady s ním loučíme. Je to za 37 milionů euro. No a je tady třetí odchod. A tohle je Dan Barn, který také odchází z našeho klubu. Je to tady. Naší druhou posilou se stává anglický levý křídelník z Manchester City, Jack Grealish. Je to výměna Harvey Barnes plus 34 milionů. Naší novou posilou se stává německý křídelník Serge Gnabry. Zase výměna Miguel Almiron plus 21,4 milionů. No a tohle je asi poslední posila přestupového období. Přichází Sadio Mané z Al Nassru, 67 milionů euro. Tak tohle je naše sestava na tuto sezónu. V bráně Pope, napravo Trippier, ve středu obrany Charles Botman, nalevo Grimaldo, ve středu zálohy Joelinton, Tonali a Bruno Guimarães. Na pravý křídle Serge Gnabry, na levém křídle Jack Grealish a na hrotu Sadio Mané. Takže v půlce sezóny jsme v Premier League na 8. místě. Na 4. místo nebo na Ligu mistrů ztrácíme 4 body. Půjdeme si na Emirates Cup. Jo, ten se asi ještě nehrál. Jo, Emirates Cup se ještě nehrál. Carabao Cup, tam se vypadli, myslím, že hodně brzo někde. Ve třetím kole jsme vypadli s Luton Townem, tak to je velký špatný. A ve skupině smrti jsme dopadli jak? A vypadá to, že jsme postoupili, je to tak. V Lize mistrů jsme postoupili z druhého místa, to znamená, no a v osmém finále budeme mít Real Madrid. No a je tady první problém. Z nějakého důvodu se mi ztratil Šár. Z nějakého úplně divného důvodu. Asi výstupní klauzule nebo něco. Takže budeme asi muset najít nějakého nového stopera. No a musel jsem schránit toho stopera, tak jsem ho sehnal.
Přehnal jsem Thiago Silva. Ano, Thiago Silva. Říkáte si, bylo mi divné, ale nezbyly mi na nikoho peníze. Zbylo mi 10 milionů po minulém přestupovém období. To znamená, že mi by zbylo jen o nejlepší volba asi teď. Je Thiago Silva za 7 milionů euro. Takže konec sezóny a my se jdeme podívat na naše výsledky. V Premier League jsme skončili na 6. místě se 64 body. Karabalka už se dohrá, to se vypadá s Lutnem Townem. V FA Cupu jsme vypadli asi hodně brzo. Vypadli jsme s Arsenalem, prohráli jsme 2-1. No a v Lize mistrů jsme vypadli s Realem Madrid. V prvním zápase jsme vyhráli 2-0 a ve druhém zápase jsme prohráli 4-0. To je velká smůla. No, jdeme se ještě podívat na náš závěrečný tým. A to je právě tohle. To je náš závěrečný tým. A se kterým se s váma můžu rozloučit. Takže já se s váma loučím. A čau. No a teď jdu na to já. Tým Newcastle zatím vypadá takhle. Do Newcastle přichází první posila na levý křídlo z Manchester City a to je Phil Foden. Do Newcastle přichází nová posila na levýho beka z Liverpoolu a je to Andrew Robertson. Vypadá základní sestava Newcastle. V brance Pope, stopeři Botman a Cher, pravej back Trippier, levej back Andrew Robertson, střední záložníci Joel Linton, Tonali, Guimaraes, pravý křídlo Almiron, hroťák Isaac a levý křídlo Phil Foden a na střídečce pak Wilson, Gordon, Anderson, Willock, Dubravka, Bern a Livramento. V prvním zápase sezóny Newcastle vyhrál nad Aston Villou 2-1 po gólech Isáka a Phila Foudna. První zápas v Lize mistrů proti AC Milan Newcastle zvládnul po brance Isáka, vyhrál 1-0. Po půlce sezóny se Newcastle nachází na 5. místě v Premier League, FA Cupu je ve 3. kole, v Carabao Cupu ale vypadl ve 4. kole proti Wolves. V Lize mistrů Newcastle skončil na 3. místě ze 7 body a tak bude hrát Evropskou ligu, kde bude mít v úvodním kole naproti Rennes. Newcastle je ve finále Evropské ligy proti Olympique Marseille a vyhrává 1-0, trefil se Isaac ve 23. minutě a tak Newcastle bere trofej. Premier League Newcastle skončil na 5. místě. FA Cupu Newcastle vypad proti Liverpoolu v semifinále. Carabao Cupu ve 4. kole. V Lize mistrů, jak už víte, na 3. místě ve skupině. No a Evropskou ligu samozřejmě Newcastle celou vyhrál a my se pojďme podívat na tu cestu. Takže v úvodním kole Newcastle vyhrál na penalty. No a v Evropské lize samozřejmě Evropskou ligu samozřejmě Newcastle vyhrál v úvodním kole. No a Evropskou ligu samozřejmě Newcastle vyhrál a my se teď pojďme podívat na tu cestu. V úvodním kole proti Rennes to bylo v součtu 3-3 a Newcastle vyhrál na penalty 5-4. V osmifinále Newcastle porazil v součtu 2-4 Ajax. Ve čtvrtfinále Newcastle porazil v součtu 5-3 Leverkusen. V semifinále Atalantu Bergamo 4-1 v součtu. No a ve finále samozřejmě Olympique Marseille 1-0. V
Premier League jsem skončil líp, takže mám první bod. FA Cupu taky, takže vedu 2-0. V Carabao Cupu jsem se umístil taky líp. V Lize mistrů ale ne, a tak je to 3-1. No a ještě k tomu jsem vyhrál s Newcastlem Evropskou ligu, takže jsem vyhrál 4-1. Tak jo, a jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a u dalšího videa zase čau.